Přihlásím se. A vidíte, už se mi zobrazila jenom pasáž, na kterou mám nárok. Jo? To znamená, jsou dopravce, takže vidím jenom tuto část. Jo? Nejsou tady výpočtáři, nejsou tady nabídky, a to protože tam nemám co dělat. Tak, přihlásím se na burzu dopravy, to jsou tady ty volné, a teďka Helus mě říká, je zde z Hevlína do Trstic naplánovaný kamion, ten kamion musí mít buď si to vloží sami nebo jeřábem, dáme vám za to, my Helus tomu dopravci za to dáme 6 000 korun, jo, a tady vidím nějaké detaily a tady vidím, komu když tak zavolat, kdyby byly nějaké nejasnosti a je potřeba to expedovat od 25.4. do 2.5. Máš o to zájem? Když se na to podíváte, ta mapa je super v tom, že mě říká, jednička, vyváží se to ze závodu Libochovice, dvojka, vyváží se to z Hevlína, trojka, vyváží se to z Bukovska. Ty puntíky jsou cílové místa destinace, kam se jede. Takže já jako dopravce vidím, aha, tak tady všude jsou pro mě potenciální místa, kam můžu jet. A tady odkud pojedu, takže když je to jednička, tak pojedu někde z Libochovic. Když je to trojka, pojedu tady od někud, je nakládka. Když je to dvojka, pojedu od někud sem. Super. A tím ještě nekončíme. On ví, že má vykládku v Mikulově. Nemá tam něco pro mě Helus? Tak si zadám Mikulov a řeknu, že mě zajímá třeba Mikulov a rádius 50 km. Ukaž mě to, je tam něco takového. On říká, jo, jsou tam dvě. Takže tady je Mikulov a tady u Hodonína máme jednu vykládku a tady máme jednu vykládku na Slovensku v Malackách. On si řekne, jo, to se mně hodí. Klikne na košík a v momentě, kdy klikne na košík, tak si to z burzy veme a dostane za to 5 000. Takže to jsou volné. Jakmile si to rezervuju z těch volných, tak už to nikdo jiný neuvidí. A ještě jsem nezmínil, vidíte rozdíl mezi touto a touto. Tady mu Helus říká, my ti dáme tady tu dopravu, ale pozor, musíš vyvést všechny 4 kamiony. Nemůžeš si vzít jenom tento kamion, musíš vyvést všechny 4, takže proto je takzvaný balíček. Něco dobrého s něčím špatným. Jo, tady je to jenom jeden kamion. Tak když si to vemu, tak mi to skočí k vývozu a tady už to nikdo jiný nevidí, jenom já, teď jsem přihlášený jako dopravce Dvořák. Když se na to podívám, tak tomu určuju takzvaně plnou moc, neboli řeknu, který řidič to poveze a kterým kamionem proto přijede. Dřív museli dopravci posílat papírově nebo e-mailem do Helusu informaci, že si proto přijede Skalický a přijede si proto tímto autem a odveze si tyto 2 expediáky. Jo? Teď ne, teďka v Heliosu baba v Kukani na expedici pracuje, zafiltruje si ten expediák a v Heliosu jí vyjede, že to může naložit Skalický. Pokud přijede Zich, soudy tobě to nedá. Musí si proto přijet Skalický. Takže Zich si zavolá na dispečera, dispečer to změní na Zicha, dobrý, tebe už to dá. Takže toto jsou pasáže vývozu, kde si to manažují. Zase se na to můžou podívat PDF-kama, protože si je zakládají, dobře, tak jo. Jakmile to vyvezou, nebo když se v Heliosu udělá dodací list, tak to skočí do vyvezených. A tady oni říkají, super, to už jsme vyvezli, a tady takzvaně dávají podklad k fakturaci. Takže si zaklikají jednotlivé dodací listy, které vyvezli, tento, pomocí funkce fakturace a vytvoří fakturku na webu, což je to dob číslo pro nás. Takže tady já vidím, že pod tímto dob číslem 324 na konci vyvezli 3 dodací listy a tím pádem nám v Heliosu se vytvořila objednávka, která má toto číslo. A když mě přijde od toho Dvořáka faktura, která má tento vlastně variabilní symbol, tak se mě to spojí, uděláme na to příjemku, uděláme na to fakturu a oni vlastně jenom kontrolují částku. Protože částka, která je v Heliosu, musí být částka, která je na faktuře. Ulehčili jsme práci dopravcům, protože oni museli vždycky rozepisovat, co vezou a proč to vezou a jaký dodací listy a tak dále. Teď stačí, že tam uvedou na tu fakturu toto číslo a částku, kterou jim zase napovídá tisková sestava. Takže oni můžou udělat jednoduchou fakturku, která má částku 7098 korun. Buď toto si vytisknou a přicvaknou to k tomu jako když to řeknu, zakázkový list, jo? A nebo my už to jako Helus nevyžadujeme, protože my tu informaci máme v systému. Takže ulehčení práce pro dopravce. Je to vyfakturovaný, je to v Heliosu, máme tam automaty na zpracování, je to super.